Dalšího golmana vytáhneme, a to je Petr Čech, protože on zažil profi debut v hokejové brance v britské nejvyšší soutěži v týmu Belfastu. Belfast porazil Glasgow 5-1. Mimochodem je to v hale, kam se vejde 11 000 diváků. Belfast je mistr, hrál Ligu mistrů, že jo? Takže to je prostě tým, řekněme, v té evropské konkurenci. Nejsou to žádný úplně nazdárci. Co tomu říkáte? Já si myslím, že hodně lidí to bere pořád jako atrakci. Samozřejmě on tam šel za rozhodnutého stavu, nicméně prostě zažil profi debut v hokeji. No, za mě teda úplně něco nepochopitelného. Sice na něj šla snad jenom jedna střela. Ale on jí chytil, ne? On jí chytil, takže 100% úspěšnost. Kdo tohleto z brankářů může říct? Takže směrem třeba k mistrovství světa. No já asi o něm budu přemýšlet. No, vzít ho jako trojku. Přemýšlet trošku i marketingově, ne? Přemýšlet politicky trošku, asi jo, no. Asi budeme muset, no. A jak tam jel do té brány, tak nevypadal úplně jako nějaký nazdárek. Jako vypadalo to, že Bruce Lee. Neviděl jsem teda ten jeho save, ani tu střelu, tak jestli ho to trefilo, nebo jestli nějaký save udělal, ale docela odvážný krok, ale já si myslím, že asi to chtěli nějakým způsobem tam okořenit. Má to příběh, no, ale jako tak Hnilička v Nagánu, že jo, taky prostě, má tu medaili teda vůbec zlatou? On ji nemá, jako trojka. Ne, tam trojka nedostával, no. Trojka nedostával. Na radici to jenom to bylo nějakých, asi bylo 20 nebo kolik těch medailí, 2 brankáři, 8 beků a 22 medailí. No, ani trenéři nedostali. No tak, ale já myslím, hele, já bych o tom přemýšlel. Ty bys to mohl doporučit kámošovi, i když v té funkci nejsi. Petr Čech trojka a Pavel Kuka 4, taky dělá hokej golman. Chápu dobře, že teda Petr Čech, to je nějaký manča v Londýně, jo? No tak je to Belfast, takže to nebude úplně v Londýně. Já to nevím. jak to mám vědět? Jsem to tady říkal. Víš, no, že existuje město Belfast? Ne, no právě nevím. To je v severním Irsku a ta liga je britská, jo? A Velká Británie není jenom Anglie, ale je to i Skotsko, takže oni hráli s Glasgow, což je Skotsko zase. Vole. Chceš tady nějak ten zeměpis dál probírat? Ne, nechci. My už jako vlastně, dá se říct, u Čebína říkáme, že to je Praha, ale je to těžký. Tam jde o to, že já jsem to nevěděl, já jsem myslel, že ten Petr hraje nejrůznější sporty za svoje město, že třeba za 2 roky to bude basketbal třeba. Jako. Takže, ale já to jsem nevěděl, že to je teda, co si říkáš, Severní Irsko? To taky nevíš, že je Irsko, to je samostatná země, a Severní Irsko patří do Spojeného království, ale to si myslím, že už je moc teďka. To si děláš srandu. Tohle poměrně. Já se omlouvám, já neraz zdržu tady. Severní Irsko. Ne, asi jsem, neřekl jsem nic špatně, ne? Ne, řekl to dobře, my to samozřejmě všichni víme, že jo, tady, kromě Petra. Že? Petře, bys to taky věděl? Jo, věděl. Jo. No. Takže on se věděl. On hraje za Belfast, jo, ale chci říct, tak dobrý, třeba Ester Ledecká, je to světový unikát, ale pořád ty její sporty jsou nějakým způsobem příbuzný. Tady je příbuzný to, že je gólman, ale je to fotbal a hokej v dnešní době. A Belfast nedávno, sorry, hrál vlastně s Pardubicema, Ligu mistrů. Tým Ligu mistrů, že jo? A jo. Se snad ten zápas koukal. A jo, já to viděl. Petře, co tomu říkáš? Je to dobře. Já si myslím, že je to velký reklamní. Jako... Na druhou stranu tak znáš Petra Čecha, že jo? On když se do něčeho dá. Jo, když, já nevím, hraje i na bubny, takže on když se na něco zased, tak prostě je v tom dobrý. Tohle to už svědčí, tady Petr říkal, jako klobouk dolů, nastoupit v jakýkoliv profesionální lize. Hazarduje s vlastním zdravím. No, ale na druhou stranu musím smeknout, klobouk dolů. Je mu 1,40, kdyby mu bylo třeba o 10 míň, jako myslíš si, že by mohl to dotáhnout opravdu i v té hokejové kariéře někam? Jako? Si nemyslím úplně, ale musím teda říct, že já ho viděl jednou na vlastní oči, to bylo na rozlučce Martina Havláta. A on tam přijel, odchytal myslím, že třetinu a půl. A nechytal vůbec špatně teda. Jsem byl strašně překvapený, jak se v té brance pohyboval. A fakt jako chytal dobře. Což mě hodně překvapil. A oni mají teďka výhodu, říkají, že vysoký golmani schádnějí. Já si spíš pamatuju ty malý, ale teď je vysoký. Nejdřív je změříš a takže se s nima bavíš. To vyhovuje. Jo, ale já nechápu, jak se k tomu jako propracuješ, že pak chytáš nebo hraješ tu první ligu. Přece to není možný, aby plácnu je ti 40, přijdeš třeba, já nevím,
do Jablonce a dobrý den, já jsem se rozhodl, že teď budu za vás hrát fotbal. Tak samozřejmě je to Petr Čech, ale něco umět musí, navíc on se tam zranil, gólman dvojka, že jo? Tam chtěl chytat nějakou tu... Chodil nějakou nižší, jasně. No, nějakou tu nižší soutěž. A tohle to nějaký krátkodobý hostování, jakoby záskok. No.